A v těch výrobcích jsou zahrnuty tabulky pod značkou Orion a pod značkou Studentská pečeť. A tyčinky, boxy, což znamená bomboniery, a bite-sizy. Bite-sizy jsou vlastně takové výrobkové řady, pod které spadá lentilky, spadá pod něj nougeta a jedna z našich nejvýznamnějších kategorií je kategorie sezóna, která vlastně nám dělá více než poloviční tržní podíl v té největší sezóně před Vánoce a před Velikonoce. Kolik druhů spotřebitelských obalů a z jakých materiálů používáte? Spotřebitelských obalů máme mnoho, samozřejmě jsou to jakoby stovky SKU. Nejčastěji používáme flexibilní folie, používáme hladkou lepenku, používáme papírové etikety, používáme hliník a nejčastěji si myslím, že používáme právě flexibilní folie. A jsou tam nějaký trendy z hlediska materiálu nebo z hlediska typu obalů? Poslední době, jestli jste něco zaznamenali? Já si myslím, že ty trendy jsou dané i vlastně těma spotřebitelskýma přáníma, kdy ten spotřebitel samozřejmě za ty své peníze, které chce utratit, chce dostat to nejlepší z toho trhu. Takže momentálně vidíme velký trend v růstu segmentu prémiového, kde ty obaly už jsou spíše papírové, nebo má to takový nějaký, řekněme, řemeslný styl a hodně takového roll papíru.